37. týden v roce, 7. dne v týdnu po vytrvalých deštích stoupá voda v kolitech řek a 7. den 7. měsíce začíná týden, či dní, které otřásly Bohu. A to vše se událo v roce 1997. Tolik sedmiček, je to pouhá shoda náhod? Naplňují se nejen koryta řek, ale i vodní nádrže. Tyto závěry jsou z přehrady Šance a je patrné, že muselo dojít k postupnému vypouštění, aby nedošlo k protržení hráze. V červenci roku 1997 postihla Bohumín největší povodeň v jeho historii. Z této katastrofy se bude město, podnikatelé, podniky a zejména mnoho postižených lidí dlouho zpamatovávat. Byla natočena řada videozáznamů, existuje množství fotografií a dalších dokumentů. Budou cenné pro nás a zejména pro budoucí generace. Žádný z těchto závěrů však nemůže zcela zachytit dramatičnost těch okamžiků, kdy se zde v noci bez elektřiny a pod mě valila voda, místy proudem, který strhával i obrněné transportéry, nefungovaly telefony, město bylo zcela odříznuto od okolí a z vysílaček se linuly hlasy organizující v těchto podmínkách evakuaci, pomoc hasičů i vojenské techniky, porody, dopravu k záchranné službě na Skřečoňském mostě. Za tímto mostem byl jiný svět, který možná dodnes nechápe, co se v Bohumíně dělo. Proto je dobře, že vznikl tento film. Povodeň přinesla mnoho škod, mnoho lidského utrpení, přinesla obrovskou spoustu nezbytné humanitární pomoci. Od dobrovolných organizací, Českého červeného kříže, charity, měst, podniků a podnikatelů, od prostých lidí. Nelze ani všem poděkovat. Projevily se také negativní jevy, například při nevždy stejně nezištěném využití této humanitární pomoci. Tyto lidské vlastnosti však nepřinesla povodeň, ty jsou v nás. Povodeň odnesla či poškodila několik mostů, poškodila kilometry cest a chodníků na 1700 domů a bytů, školy, školky, nemocnici. Odhad celkových škod dosahuje 1 miliardy korun. Byly odvezeny tisíce tun odpadů, zkažených potravin i uhynulých zvířat a naopak rozvezeno množství dezinfekčních prostředků. Byly rozděleny miliony na sociálních dávkách. Nic však nemůže zcela nahradit vzniklé škody. Nikdo nemůže vrátit mnoha lidem jejich památky, jejich fotografie, kus jejich života. Povodeň a zejména popovodňový čas přinesl také poznávání charakteru lidí. Projevila se nejprve obrovská soudržnost, solidarita, vzájemná pomoc. Jedni nasazovali pro druhé zdraví, životy. Přišly i chvíle horší. Vzájemná nevraživost, závist, sobeckost i pochopitelná nervozita a netrpělivost. Jsme lidé a všechny tyto vlastnosti k nám patří. Nezapomeňme a vezměme si z této cenné zkušenosti poučení.
extra dvouhodinová videokazeta, kterou zpracovalo videostudio VPR Spáčil ve spolupráci s městským úřadem. Po povodní se činnost všech firem a občanů soustřeďuje na jediný cíl. Co nejrychleji odstranit povodňové škody a zprovoznit své aktivity. Prostě vrátit se zpět do normálního života. Není to jednoduché. Nejen Bohumínský městský servis, stavební firmy a všichni občané, ale také odbor školství a kultury pracuje na plné obrátky. Od poloviny června 1997 umožní rodičům umístit své děti do mateřských škol, které nebyly zatopeny. Svou pomoc také nabízí soukromá mateřská škola Bambino, která pohotově a ochotně poskytuje své služby. Od 1. září 1997 se daří zázrakem odboru školství otevřít provoz všech mateřských škol a základních škol, které byly silně zatopeny. Děti se nedočkaly prodloužených prázdnin, ale odbor školství se pyšní svým výkonem. Největší zásluhu na včasném otevření školských zařízení má pan Bohuslav Tach, provozní technik odboru školství a kultury, který díky svým dlouhodobým zkušenostem zvládl jeden z prioritních cílů městského úřadu. Časopis Oko věnuje své stránky pouze aktuálnímu tématu povodeň. Srpna opět přijíždí do Bohumína předseda poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a předseda ČSSD Miloš Zeman, aby si prohlédl situaci povodní. Koncem srpna se loučí město Bohumín s českou armádou, nepostradatelným pomocníkem při odstraňování povodňových škod. Česká armáda odvedla v Bohumíně obrovský kus práce. Podíleli se zejména na úklidu ve městě a na ostraze města v noci. Vojákům přijel také poděkovat nejmladší generál České republiky, shodou okolností rodák z Bohumína, ale i přednosta okresního úřadu a starosta města. Republiky. Nazdar! Zdar! Vojenská výpomoci. V prvé řadě vojáci bych chtěl vyslovit poděkování za všechno, co jste udělali pro okres, pro tuto část naší republiky a pro armádu České republiky. Bylo to obrovské neštěstí, které postihlo Moravu při letošních záplavách v červenci a bylo moudré rozhodnutí vlády České republiky, že se rozhodla použít příslušníky armády jednak bezprostředně při záchraně lidských životů, při ochraně majetku a v neposlední řadě při likvidaci následků těchto povodní. Já osobně jsem pocitoval jako největší vyznamenání nás, kteří jsme plnili úkoly při povodních, slova, která zazněla z úst předsedy poslanecké sněmovny a ministerského předsedy v průběhu jeho návštěvy v Olomouci, a to, že při plnění tohoto úkolu jsme přesvědčili, že nemáme armádu pouze na území bývalé Jugoslávie, ale že máme naprosto bojeschopnou a akceschopnou armádu zde doma
která je schopna v krátkých časových lhůtách splnit všechno, co se od nich očekává, a přidat tomu ještě mnohé navíc. Poděkuji všem vojákům, kteří jsou tady a tady i byli. Jsem na ně hrdý a já s váma půjdu do kterýhokoliv nasazení, kam je pošle provád. Složím vlasti. Stejně, pane kapitáne, vaši vojáci odvedli obrovský kus práce. Jsem na ně hrdý, poděkujte všem. Já ještě potom jednotlivé vojáky odměním ve své pravomoci, případně navrhnu ty nejlepší, které jste poručili k udělení odměny náčelníkovi generálního štábu, ministrovi obrany a ty nejchrabřejší prezidentovi republiky. Sloužíme vlasti. Ten Bohumín se v minulých třech týdnech předala obrovská povode. Byly ohroženy životy občanů, následně hrozila hygienicky závadná situace a došlo k obrovským materiálním škodám. Je to díky vám, že můžeme dnes říct, že Bohumín je ke škodám na lidských životech, ke ztrátám na lidských životech nedošlo. Díky vám a vaší obstavé pomoci při odstraňování těch hor odpadů, které tady byly, při jiné práci, nedošlo ani k žádné hygienicky závadné situaci. Vím, že jste pomáhali při zprovoznění Bohumínské nemocnice. Vím, že jste pomáhali při odstraňování škod na školách, školkách a jiných zařízeních. Já vám všem za to jménem svým, jménem města Bohumína a jménem bohumínských občanů upřímně děkuji. Padla tady už ta slova. Armáda v těchto chvílích ukázala díky vám všem, že je velmi potřebná pro nás. Já pevně věřím, že snad ta situace, která musela dospět, se už opakovat nebude, ale vím, že toto všechno si prostí lidé, ti, kteří jsou za to zodpovědní, uvědomí a armáda bude pro nás všechny tím, co pro nás všechny má být. Ještě jednou vám všem moc děkuju. A na závěr ještě jsme si pro vás s panem předsedou připravili malé, skutečně skromné poděkování. O tom, jaké to je poděkování, vám blíž řeknou potom vaši velitelé. Děkuju. Za přítomnosti 17 členů se konalo 11. září zasedání městského zastupitelstva. I tentokrát byl program ovlivněn povodňovými událostmi. Členové městského zastupitelstva zhodnotili pomoc členů sboru dobrovolných hasičů i ostatních občanů, kteří se podíleli na záchranářských pracech a jednomyslně jim schválili udělení odměn. Všichni ocenění pak byli 17. září přijati starostou města na radnici. Na jednání zastupitelstva byl přizván zpracovatel územního plánu inženýr architekt Haluza, který shrnul potřebná opatření, jež se musí učinit, chceme-li město zabezpečit proti povodním. Také skvěle zapracoval majetkový odbor, který využil programu poskytování státních půjček na opravy bytového fondu pro rok 1997. Tento program je účelově určen pro obce postižené záplavami. Magistr vedoucí odboru školství a kultury podal informace o připravenosti škol k zahájení nového školního roku. Jak jsme dopadli, charakterizuje tato stručná tabulka. Zejména díky obětavosti ředitelů škol, učitelů, správních zaměstnanců byly všechny školy k 1. září připraveny. 6. října navštívil Bohumín předseda UVKSČM Miroslav Grebeníček. Byl přijat u starosty
cesty a pobesedoval s občany a sympatizanty z Bohumína a jeho okolí. Dříve Rybena, později Mírny a nyní aktivá společnost Draška zastavila kvůli finančním problémům výrobu. Předseda představenstva této firmy Zdeněk Draška je přesvědčen o tom, že firmu dostali potíží záplavy, úvěrová politika českého bankovnictví, negativní mediální kampaň a konkurence. Bohumínští občané tak přichází o spoustu pracovních míst. Nyní si zhrňme veškeré investice města Bohumína za rok 1997. Jsou to tedy peníze, které investuje město na základě schválení radních a zastupitelů na nutné zajištění chodu života ve městě, popřípadě jeho zkrášlení. Rok 1997, co se týče investic, byl pro město Bohumín tvrdou realitou. Nepříliš vysoký rozpočet, dva vládní balíčky úsporných opatření a přírodní katastrofa povodeň. Přesto se podařilo mnohé investiční akce dokončit nebo zahájit. V starém Bohumíně byla dokončena stavba domu číslo 7 s pečovatelskou službou, do které bylo investováno za posledních 5 let 52 milionů korun.